Váhy, ahoj, tak toto karmické období, to je období, ve kterém určitě pozorujte, co se děje ve vašem životě, ve vaší mysli, co si uvědomujete, protože černá luna, která vstoupila do váh, tam bude teďka skoro rok a způsobí vaši vnější i vnitřní transformaci. Na toto období se těšte, protože se napojíte na svou rodovou linii a na své předky. Teď jsme ale v červenci, 6.7. proběhne novoluní v raku. To je téma, kdy si uvědomíte téma rodná země, bydlení a rodina. A je to hlavně téma, ve kterém si řeknete tak, a já chci být ještě úspěšnější, já chci být v kariéře ještě lepší, já chci, aby mě okolí uznávalo jako osobnost, protože já jsem osobnost. A vaše váha roste. Jste úžasné, milé váhy? Tak a 21.7. proběhne úplněk ve znamení Kozoroha. Úplněk ve znamení Kozoroha bude o přemýšlení, co změnit doma. Můžete něco přestavět, předělat, něco nového si koupit, udělat nějaký systém, udělat si pořádek v bytě, nebo na baráčku, nebo na zahradě. A můžete si také ujasnit, kdo je vaše rodina. Někdy to bývají třeba přátelé. A milé váhy, je to tak, že vy se nyní věnujete svému tělu. Krásný červenec!